Do dnešního golfu jsme Tomáše ani nebrali, protože jsme věděli, že prohraje. Ne. Přesně tak. Jo, jsou tady jenom dva golfoví šampioni. Prostě ten nejlepší z nejlepších, kámo. Tak. Hrajeme Rocky Cocky Mountain, nebo jak se to jmenovalo. A... Co? No něco Kámo, tak já to vidím. Mám vizi. Vidíš, jo? Mám vizi, sleduj. Ah! Ne. Já jsem tě neokopíroval vůbec. Ne! Kam ty se musíš trefit rovnou do toho? Do ty díry. Jo, do prčic. Tak děkuju za ukázání cesty. Jo! Kamo, viděl jsi to? Nakolik jsi to dal? Na 4 mám pocit. Ale jako sílu. Jo, takhle. 3-6. Ale tak děkuju, že jsi mi hlavně ukázal tu cestu, že jsi na to přišel ty, ale dal jsem to já. To jsem neudělal. Kamo, ty se vystroukuješ. Kamo, já se vystroukuju v prvním tom. Kamo, já se fakt vystroukuju. To je největší. Kamo! Já mám poslední pokus reálně. Tohle video sponzoruje Steel Series a proto bych vám měl říct o akci, která se jmenuje Steel Deals. Je to velká slevová akce, kde bude spoustu produktů příslušenství od Steel Series ve slevách až 30%. Je to od 22. srpna až do 8. září a můžeme se podívat, co tam třeba bude. Aerox 5. Je to ultralehká myš, která váží 66 gramů. Teď ji mám tady akorát zapojenou a zkouším ji. Dejte mi vědět, co si myslíte o lehkých myších, jestli to je vaše věc nebo ne. Nemusíte se bát, když je perforovaná, tak má IP54 certifikaci, běží na TrueMove Air senzoru pro lepší přesnost, no a má 9 programovatelných tlačítek. SteelSeries má zároveň velkou škálu podložek. Tohle je Quick Prism, podsvícená podložka ve velikosti M, která se hodí primárně na myš, ale kdybyste chtěli pod myši klávesnici, tak dělají až do velikosti XL. No a tohle je SteelSeries Apex 9 TKL. OptiPoint switche, který vydrží až 100 milionů stisknutí, nemá numerickou klávesnici, proto to je TKL. Máte tam nastavení stisku klávesy, jsou tam dva různý módy a je podsvícená. Samozřejmě můžete si to přes SteelSeries software nastavit. Pokud by vás tyhle věci zajímaly, podívejte se dolů do popisu videa a třeba si ve slevové akci vyberete něco novýho. Tak. Dobrý. Jo, začali jsme. Tak to začíná dobře. Začali jsme, dobrý. Všechno v klidu. Začíná to krásně tady. Ježišmarja, tak jo no. Ne, ty jsi dal holin. Kamaráde, musíš to umět. Dobře. Jako tady dobře. Nebylo nic těžkýho ani, jo. Jako buď ale ne, občas, to jako real. Občas je den a někdy ten den není. Už jsme se o tom bavili. Den občas jako zmizí prostě, ani nechceš. Ne! OK, dobře. Já jdu safe. Já přemýšlím, no, co je jako... Já jdu safe. Stoj. Tomášův syndrom. To mělo být jasná hole in one a já jsem to takhle pokazil. Yeah. Nebudeme komentovat. Hele, jsou dny. Ano, poslouchám. Pak jsou jako víkendy, vole. Ale dneska je všední den, Rady. No vidíš, no. Tak není víkend, no. Dneska je všední den, takže pořád je o 10, super. 10 a 20, krásný skladek takhle na začátku. Vynikající. Okej. Okay. Kamaráde, koukej, ti ukážu zkratku. Která nikam nevede. Jo, to je trochu daleko, Rady. Ne. Jo, ale v pohodě, já jsem se taky střelil prostě jako... Je. Yeah. Dva experti hrají golf. Yes! No tak tohle to bylo fantastická strela. Fantastická. Fantázie, říkáš, jo. Proč? Kámo, já dneska nemám svůj den. Víš, dneska ten den prostě tam není. Ten den je prostě nějak ti ulít prostě.
Ne, pojď, prosím, ne. Pojď, pojď. Ne, prosím, pojď. Ne. Na pět. Je to na pár. Kolik máš ty? A šest? Ani se neptej. Sedm. Dobrý, o dva jsem se posunul. Pomalu, ale jistě, víš jak. Že musím ty bodíky někde získat. Kde se tady? Ty kráso. Jestli, takže prosím, buď riskantní střed. Jo, je to bullshit. Nedělej to. Jo, takhle. Já jsem král. No to se trefil úplně krásně, co? Ale úplně. A to jsem ani nechtěl prostě, ten tady horší. Jo, dobrý, dobrý. No já si zatleskám, jak jsem dobrý. Já nic neříkám. Jak to, že už máš tři, kde se stala chyba? Rady, nech to bejt. Ale teďka to se bylo pěkně. To bylo kalkulovaný pěkně. Totiž. Já jsem viděl, já jsem měl úhloměr v hlavě. Úhloměr v hlavě. Tak jo, jáma číslo 6. Tady musíš udělat most. Dobře. Já se vrátím zpátky. Ne! Šišmarja. Tak tam se v klidu. Dobrý. No, nebo jako, mohlo to být lepší. A těsně! Těsně! Ne, já jsem idiot. Okay, dal jsi to o dva stroky víc, než bych musel. Ale je to pořád pár, je to na 4. Okej, okay, rady to budu mít na 5. To je dobrý. To je dobrý. Zase jsme se o jeden posunuli. Když se teď každý jamce posunu o jeden, tak ještě máme šanci. Ještě jo. Tomu věříš, jo? No, že máš ještě šanci, kámo. No jasně. To se prás zrádně. A tady nejsou žádný cesty, nic prostě, jako tady to musíš jako dávat straight. Jo. Dobrý. Nebo jako já úplně nakřivo. Dobrý. Dobrý, to mám na 3. Birdy. Prosím. To proč se radíme taky na 3, to se mi nelíbí. Jak se ještě poběl kolem dokola tu jamku? Prevít. Absolutní. Musí být drama nějaký, víš absolutní co? Absolutní. Prevít. Když má někdo 14 na začátku, kámo. Tohle z toho působí jasně. Jo. No jasně, to je úplně jasný. Mhm, přesně. Chápeš to, ne? jo. Chápu, no. Já tě blokuju, viď? Jedeš. Dobrý. Jedeš. A už jsem odjel. Jo, dobrý. Mhm, super, ale tvůj duch tam byl furt, takže mě to tam střelilo. Mám rád. Jo, takže za to může můj duch. Jo, může za to. Tvůj duch za to může. Počkej, já nechápu asi tady jako, kde je ta jamka. Jo, tamhle je. Jsem měl moc velkou. Kolik máš strouku, prosím tě? 5. Teďka 6 už. Teďka to bude 7. Počkej, že to dáme oba dva na 7. Teoreticky. Ne! Kamo, já jsem se odrazil od té jamky. Já jsem se odrazil od té jamy. Tepe, hloupí. Do prčic. Tomáš tady je s náma v duchu, kámo. Tomášův duch nás prostě drží dole. Stop. Nice. Dobrý. Prosím, odraz se. Na 3. Maria. Ty na 4. Tomášův syndrom. Prostě, on je tady duchem. Je tady. Když tady nemůže být normálně fyzicky, tak je tady duchem. Tomáš tady je prostě s náma. Už jenom sedm bodíků. Pojď rady. Pokračuj v tom, co děláš. Jsem tě, nemá kolik tady na mě. Jak jsi tam dostal? Ty jsi dal jako úplně plnou. No jasný. To ti stačilo, jo? Jo. Ty seš takovej. Je. Yeah. Jsi dal plnou, co? Neměl jsem asi, co? Je to za mě moc. Dal bych míň, jestli můžu dát radu. Ale nemusím dávat radu.
Nemusím. Mm-hmm. Jo, jo. Tady jsem dal zase. Je, chápu. To je v té jámě, ne? Na kolik to máš? Na 4. 4. Na 4. Mohl to být na 3, ale dal jsem tady moc velkou. Reflexil jsem se. Ty dáváš fakt ty vole slámovou metodu, vole. Jakou slámovou metodu? No kousek po kousku, jo. Co tomu se říká salámová metoda? No jasně. A proč jsou všude ty perníčci, které jsou hrozně creepy? Ano. Ty vole, jsem lucky boy. No, tak ty jsi tak lucky, já jsem přesně věděl, jak, co se ti stalo. Neříkej mi. Ani mi to neříkej. Ani... Kamo, jeden z nás nedošťouch a druhý přešťouch, já nevím, teď, jako, jestli pojedu takhle pomalu tou salámovou metodou, tak jako, tam nedojedu, prostě to nedokrájím. Štangle mi nebude stačit. Do hajzlu. Je? Uhel odrazu mě zase trochu zradil. Jo. Jo. Ty jsi tam neviděl tu, co? No jo. No jo. Kamo, proč... Jsi normální, proč nevyjedeš? A neuděláš to jako normální člověk? Dobrý, já se nebudu ptát. Já jsem teď prohrál, že jo? Máš šanci, podle mě. Ještě, jakoby. Kam, proč jsem nejel sem, prostě, proč jsem nejel sem? Já nevím. Já jsem se mohl podívat, já jsem se mohl podívat. Ty jsi to ale dělal čtyřikrát to samý, jakoby. Já vím, reálně. Já jsem doufal, že jsi trefu vedle a netrefil jsem se! Zase jsem o 9, ty kráso, no tak teď, jestli tady nepřijde nějaký tvůj markantní fuck up. Okej. Okay. Úhel zase neuhloval. Hele, jako v jistý moment to je chyba tvoje, víš co, to je jakoby... Jako co? Že netrefíš ten úhel. Kam, ty jsi to věděl, že jo? Co? Ty jsi věděl, že musíš pálit. Ne, vůbec jsem si toho nevšim. Jo, kámo, já jsem to, já jsem tě chtěl úplně tam odpálit. Pojď! Kamo, kdybychom se měli snažit dostat se prostě co nejvíckrát nejblíž k jamce, jak to jenom jde, bez toho, aniž by ses tam dal, tak přísám by se mi to nepodařilo ani jednou. Ani jednou. Kdyby si chtěl, tak bys to neudělal, no. To uuuuj! Stoj. Jo, tak to se nepovedlo. Ty vole, ty mapy jako nejsou ani zase tak těžký, ale jenom jsou dlouhý, jakoby. Bacha, tady můžeš přeletět. Nech toho. Jsi jenom chtěl, abych to nedolít, co? Ne. Já? Kamo, já přísám, že... To ne, kamo, já jdu vedle a jdu ti odpojit normálně monitor od klávesnice. No, já jsem nic neudělal. Fakt, normálně ti jdu odpojit ti monitor od klávesnice, prostě. Dostaneš desynchronizaci. Jako penalizaci, vole. Jako penalizaci, prostě. To prčic, kamo, proč dneska nemám svůj den? Jak říkáš, no, prostě. Občas jeden, no. Jsem rád, že jsme se trefili podobně. Aha, ty jsi trefil úplně stejně. Já úplně jsem říkal. Že teďka jako přišel tvůj čas. Přesně tak. Můj čas je pouhé jak je to? Můj čas je pouhé prozatím. Pouhé prozatím. Jsme to oba dva dali na 4, chápu. Dobře. No jasný. Kamu, jak to, že jsme se oba dva trefili takhle lucky? Já jsem čekal, až odpálí, že jo? Jo, kámo, novodobý pan Čekáček. Velký Čečko. Pan Čekal. Zdal plnku? Jo. Tak
prosím. Kámo, já jsem myslel, prosím, že ta věc uprostřed ne! je proto, aby ti pomohla. Ne, já jsem to mohl mít na dva, kámo. A ona není proto, aby ti pomohla. Ty, já jsem to fakt mohl mít na dva. Pojď, pojď, pojď. Dobrý. Dobrý, je to dobrý. Kámo, potřeba, abys teď vystroukoval. V jamce číslo 17. Radem, vystřihni tohle stále, potřebuji se s toho domluvit. Potřebuji se s toho domluvit, tady na něčem. Tohle do videa nedáme, jo. Aha, takzvaný střih, střih, střiháček. Takhle to vypadá prostě lidi, když jako hraje normálně golf, že jo? Když jako... Jo, takhle, fakturu. Pozor. A najednou prostě mi to jde, že jo? To si děláš srandu, ne? To je ono. To je... Je to lepší. Takhle dobrý, takhle je to dobrý. Teď už jenom o 10, to stačí, jo? Okay, okay. Už jenom o 10. Já se budu snažit. Teď bych dal holinu. Jo. Jo. No ten pán má nějakrát perníčky. Nebo paní. Záleží, kdo třeba z Pardubic dělal tu mapu. Stůj. Aha. Zastav se, ty jsi... Krásnej míče, krásnej. Krásná mapa. Tvůj čas. Není můj čas. Jsi takový bastard. Jsi takový bastard. Ne! Jo! Konec. Můžeš potvrdit, můžeme dát jako repete, jako jo? Jasně. Odvetu, jestli chceš. Tak dáme odvetu u tebe na kanále? Dobře. Tak jo, tak se přijďte podívat na odvetu, která je už teď. U Radio na kanále. Tak jo. Čus. Čau.